Tak jo, my jsme provedli nějaké změny a tady si řekneme asi v tuhle chvíli něco o tom, jak editovat a editovat sbor a nějakým způsobem se na to připravit. V edici mládeže jsme si říkali už nějakým newsletterem předtím, nicméně radši to shrneme a je to samozřejmě proto, aby se nám potom krásně propisovaly sbory a všechno to fungovalo. Takže první je editace svého profilu, to znamená, pokud jste přihlášený, dáte si můj profil, editovat. A tady v tuhle tu chvíli, pokud to ještě nemáte změněné, nebo vám to nezměnil sám systém, tak byste tady měli mít to, že nepatříte do žádného sboru nebo případně ke sboru v rámci HZSK. A takže máte tady ne. Tím pádem tam máte textovou možnost. Tu tam prosím nenechávejte, pokud jste členy sboru, ale dejte si tady ano. A pak máte dvě možnosti. V tuhle tu chvíli si můžete vypsat sbor, já tam něco otestuju, tady zkusíme třeba query, krásně mi to najde, kliknu na to a tím pádem je to vybrané. Ale můžete si zadat i příslušnost k HZS nebo případně HZS podnikům. Tam jenom prosím omluvte, máme tam ještě starý číselník, pak to připíšeme, ale vyberete si případně k podniku a v tu chvíli dáte aktualizovat a máte zaktualizováno, máte hotovo. Tím pádem u vašich závodů, kde se budete účastnit, tak automaticky se bude brát ten správný sbor a vyhneme se takovému tomu, kdy prostě členové jednoho sboru psali každý sbor trošku jinak, pak nám to nefungovalo v těch týmových výzvách a tak dále, takže tady tímto opravdu obejdeme. A naopak nám to potom bude fungovat i v tom, co my připravujeme do budoucna. A vyřeší nám to i ten problém toho, když někdo běhá za SDHčko, případně hasičský sbor a k tomu běhá i za profíky. Takže v tu chvíli může mít náležitost k obou těm skupinám a krásně se nám to zobrazuje a krásně to plníme. Pak dáte teda aktualizovat. A vlastně to samé je v editaci mládeže. Tam je to možná ještě trošku jednodušší. Tam, když zadáváte novýho, tak už máte možnost to rovnou vybrat. A když máte ty stávající, tam opravdu je potřeba to změnit. A u všech, pokud nemáte změněno, to znamená, dáte si upravit. A tady si zase vybíráte v tuhle tu chvíli ano a vybíráte ze seznamu. A u těch mládežníků, pardon, je to ještě navázaný na kraj, u těch jednotlivců to tak úplně není s tou příslušností, ale tady u editace mládeže, když jich máte pod sebou, tak tam ta kolonka je trošku menší, to znamená, tam se dá zase vybrat, zkusíme tady zase query, krásně nám to najde, na první dobrou ukládáme a vidíme, že tady se nám to změnilo a automaticky se nám připíše i příslušnost k danému okresu. Jo, to je zase potom k nějakým statistikám a věřím, že to do budoucna pomůže. Takže z nás zase všechno. Prosím, změňte a pokud nemáte, doporučujem opravdu i u všech změnit ty evidenční čísla, ať to máte v pořádku a nemáte tam nesmysly, a protože pak samozřejmě, když se někdo přihlašuje na mistrovství nebo cokoliv dalšího, páruje se to mezi sebou a abyste měli tu plnou historii, tak je potřeba to nějakým způsobem zvládnout a mít opravdu doplněné. Takže to za mě všechno. Kdyby něco, a pište určitě na tenhle ten mailík, nebo volejte na tohle telefonní číslo. Pustili jsme s tím ještě jednu ochranu. A to je to, že se vám může stát, když přihlášíte mládeže do závodu a nějakým způsobem, teď to tady asi není, ale může se stát, že by byla zdublovaná. To znamená, že nějaký člen, který ho přihlásíte, tam bude třeba třikrát. A tady se to asi nezobrazí, nicméně i tak se podíváme. Prostě do předem přihlášeného závodu byste měli třeba jednoho člověka třikrát po sebou. Pak je potřeba nám napsat, je to z toho důvodu, proč jsme pustili ochranu a duplicit a lidi, kteří už si založili třeba víc profilů v historii, tak se je teď snažíme nějakým způsobem pročistit v té databázi a spojit jim to dohromady. Takže stačí napsat na tenhle ten mailík a nebo zavolat na tohle telefonní číslo nebo napsat zprávu. A my se už o to postaráme, aby to bylo v pořádku. A na další sezónu jsme to měli krásně pročištěný v rámci databáze a už jsme se do toho dokázali pustit úplně naplno a bez jakýchkoliv změn.